Ahoj, já jsem Berča. Ahoj, já jsem Bára. My jsme se ji pro vás připravili Žloutek, bílek, šlehačku a cukr. Vypadá to tak, už jsme si to namíchali, aby jsme vás tady tím nezdržovali. Dívejte, vypadá to nechutně. Tady máme když tak čas na zapití. Už to cítím. A to je vše. Tak na X. Na X. Počkej, ještě to bychom tam dali aspoň jenom bílek a tam je žloutek. Žloudek. Fuj, To se mrdí. Ej, jako. To zas. Tak jo, 3. Na 3, jo. 1, 2, 3. Už. Je to dobré. Nic proti, ale to se mi blíž. Mně taky. My tu nemáme článek nebo něco. Jsem se toho ani nedotkla, pro boha. Já to chci vypít, ale to strašně smrdí, víte? To nechutná. Báro. Vero, asi tam měl skořápku, ty. Nemůžeš rozhodnout Já to vajíčko. asi pomliju, Báro, já to nevypiju. Tak, já už to mám, čekám na Verču. Jo, tak už tady čekáme jen na Verču, promiň Ver. Tak, a já už jsem to vypila. A ještě se čeká na Verču. Tak jo, já to udělám. Oj. Mě se to bolí. Ale s proměnutím. No tak, jak jsme vám už slibovali, že si dáme ten žloutek, nebo ten bílek. Nic tam nemáme. Takže jsme to pro vás udělali, ale jinak nedoporučovali bychom vám, abyste to doma zkoušeli. Protože jako to je fakt hrůza. Hnusný. A ještě děcka to pro boha nenechte. Jako... No a hlavně nenechávejte někoho jako je ona rozbíjet vajíčko do skrinky. Jo? Tak jo, Tak čau.